minulém díle jste viděli. Klid, Vinny. Chceme to vyřešit, klid. Dobrým. Dřeme na toho tlustýho zmrda každý den od rána do noci. A když se nám něco stane, vyjebe s náma jako s Johnem. Prohledějte rokovou kancelář. Why not? No ale zase to realistický, když nás sejme zblízka brokárnu, tak je prostě po nás. Takže rovnou pojedem. Cože, jak se sem dostal? Dobrý, tak teď už jsme to zvládli. Hledám Joe a Barbara. Nebyl tady dneska? Ale vy to. Jo, Joe se tu stavil. Hledám ho celý den. A když už se zastavil, co kdyby se k ním připojil? A když se mě nebude chtít? Tyhle bouchačky říkají, že se ti chce. Ale neboj se, je odtamtud krásný výhled. To je dobrý. Fuck. Prej na to kašleš, to je asi jiný nějaký. Maybe. Kecá, není to pohoda. Ne. O, oh, tak to bylo luxusní. Ou, oh, do nohy, hezky. A, ah, vlastně. To už jsme úplně vychytali. Skoro, že nemáme ty granát, ale tak nevadí, to se vychytají bez toho. Asi nějaký učitel, ale, nebo někomu jsem šoupnul trošku víc peněz, no a už to bylo. Au, oh, plus 27 500. Co když se mu to nedali, každý týden se svedl ten úrok o 10 000, ale stejně by se mu to nikdy nedali. Prostě by se jenom zvedal úrok a my jsme mu to nikdy nedali. No, to myslím, že by se mu nelíbilo úplně. A jdem. To si ze mě děláš srandu. Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího Let's Play na hru Mafie 2. Máme tu již 15. díl, tento díl by měl být poslední, jestli nám to všechno půjde dobře, a máme tu kapitolu 15, která má složitý název. Všechno bylo špatný a jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Někdo nám volá. Zdá se. My jsme to asi možná mohli zvednout, co? Jako nebylo by to úplně špatný. Hele. Já to třeba nechtěl zvedat, to nemusíte. Jo, halo. Víta, tady Eddie. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Karlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. Tak jo. Pokecáme se starým brachem. Hele, liška. Berem domů. No, já tady nemůžu. Vlastně berem domů, tohle je náš domov, no tak to máme doma už, jsme to vzali domů, hele, vyvětráme si. Jako sice prší, ale to nás nezastaví. Otevři to okno. V pohodě. Tak, aha, venku hezky prší, co? By ses měl na to pořádně oblíct. Ale dej si na to pivečko zase, jako vždycky, klasika, ne? OK, a vem si tadyhle. Hele, bunda, ta by se na to hodila, vem si bundu, no. Vem si na to bundu. Sice by si možná měl vzít jakože na setkání s ním oblek, to by bylo jakože společenštější. Tak jo, hele, vem si nějaký pořádný takový oblek. Nějaký jakože takovej... Ale ten je fešnej kolo, ten. Vysoký límec, s vysokým límcem to vypadáš trošku zvláštně v tom, takže radši ne. Ale co třeba... Smoking s motýlkem v jiný barvě. Tak berem tohle. Zase smoking s motýlkem. Vypadá v tom trošičku... No, radši ne, to si radši nebereme. Hele, bereme. Tohle oblek a brýle. Tentokrát půjdeme celý v černým. Oho. Dobře, změna. To byla změna, co? Změnili jsme košily, nebo co? A už je to změna. Hele, lodička. Sprcha. Necháme to tady. I když je to na Joe'a, počkej, to je na Joe'a. To jakože on nás tady nechal bydlet, ale je to na Joe'a v to podstatě. Tak jo, pohoda. Hej, kámo. Pořád samý kackcény. Pane Skalete, mohl byste prosím nasednout? Dokonce.
A co když jsem si chtěl jít třeba první? Jste, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned. A tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se zavradil? O co jde? Jde o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ty budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Kvůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henry muže. Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekali? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek komise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Carlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance. Poslední šance, to byste si možná měli dát pozor, hele. Nemůžeme je sejmout? Ho, to si myslíte? Asi to schováme radši. Nebudeme si tady nacvičovat s tím nic. Hele, dobrý a jednoduchý úkol. Zabij Karla Falcona. Falconeho, jo takhle. Dobrý, musíme to správně skloňovat, to víte. Ale co si vezmem? Nějakou takovou káru, která se prostě pro nás hodí, tak třeba tohle. A tam je Poldo, ten si nás nevšimne. Bude určitě v pohodě, hele. Vypáčí to? No, aha. Ne, Poldové. Proč pískal? Já myslel, že pískal na nás. Pohoda. Dobrý, to asi nevšiml. Tohle auto ale vypadá luxusně. To beru, kámo, to si nechám prostě. To si prostě nechám tohle. Hele, takže. Podíváme se sem někam. Takže. Jo, ne, to docela blízko, hele, prostě. To nemáme teda moc peněz zrovna, no. To je špatný, já jsem chtěl... Hele, zajedem se někam do nějaký uličky po straní. Já vím, kámo, to bude v pohodě, hele. Zajdeme si sem. Co? Proč bychom asi tak měli jezdit takhle složitě? Co? Proč bychom to asi tak takhle složitě zbytečně objížděli? To je naprosto zbytečný přece. Je to vážně zbytečný. Tak. Ano. Opatrně. A. Pozor na ty polby. A to bude v pohodě. Tak. Takže bychom si zrovna tady stavili, ale ne, na to se vykašlem. Tak. Pojedem sem. A. Podíváme se tadyhle. Auto můžeme nechat tady naproti, ale ne, nebudeme ho nechat naproti tady nikde. Když teoreticky jo. Necháme si auto zaparkovaný tady. OK. Nechceš to třeba zavřít? Úplně takový luxusní zaparkování. Ale zmokneš trochu, to bude v pohodě, ale... Takže hlavně nenápadně. A tam jsou Poldové, tak počkáme chvilku. Dělej. Ne! To je kámo... No to vím, že nemáme nikomu zavolat. Yes, neviděli nás, jen tak. On to Polda ještě nezjistil. Jsem si nabral trošku nábojů.
OK. Už jsem jedou, ale. To jsme v pohodě docela zvládli. OK, takže nějakou tu zásobičku máme. Sice ne takový ty úplně nejvíc zbraně, který bychom potřebovali, ale ono to získáme tam určitě něco. Teda, no vlastně jo, v pohodě. Už jsem se lekl, že jsem něco spoileroval, ale pohoda. Tak, co děláš? Oh, jak jsem to udělal, ani nevím. Skrýt popis. To bychom možná mohli. Tak. OK. A jedem. Jedem navštívit našeho Karla. Karlíčka našeho. Tak. Jedem. Aha. Vezmeme to hezky tudy, kudy nás to vede. Uděláme drift kolem deštníčkáře. Dobrý, co je taky přezdívky tady. Deštníčkář, no. Deštníčka, počkej. Deštník a deštníčkář. No tak jo. Why not, jo. Tak, odpočíme doprava hezky. No jasně, do smyku, proč ne, hele, v pohodě. To je v pohodě. Ale tohle auto je fakt luxusní úplně. To si prostě nechám. S tím bude jezdit do školy vždycky. Bude super. A jo, to si koupím, kámo. Proč ne, hele, jako nebudu to odmítat, že jo. Tak. OK, radši nic. Ale je to chytlavý, ta melodie. Tak. Když je to hudba asi tak z roku, asi tak plus minus 1951, 2, něco takového. No, prostě z nějakých 50. let. Ale je to chytlavý stejně. Tak. Hej. Nevadí. Tak, Poldu určitě nebude vadit zajisté, když tady uděláme trošku driftík. Oh, my jsme úplně těsně projeli kolem té lampy. Možná, že trošku jsme tam ťukli, ale neotřeli jsme si to ani. Zdá se, aspoň na první pohled. Možná, že nějaká úplně skoro neviditelná rýha tam bude, ale třeba taky ne. Kdo ví? Mám taky dojem, že trošku zajela kamera níž, než jsem plánoval. A tím pádem mi bude kus vlasu chybět, to se mi nelíbí. Chtěl by to trošku tu kameru zvednout. Ale nechci to rozhodit. Tak voda. Ej, ne, jeď. Si tady štýlujem. No štýlujem jako štýl. Štýl. Štýlujem, aby to bylo štýlo. Jasný. Ale kámo, počkej, tady bychom se mohli podívat taky. Je to docela pohoda místo. Tak to jsme teda neplánovali. Aha, sejmenili jsme značku, je to úplně takhle promáčklý. Tak jsem to nechtěl, ale já chci to jenom kvůli tomuhle. Počkej, tady se schováme, aby nás neviděli podle. Já si chci zkontrolovat, co máme za zbraně. To je dobrý, hele. Aha. Jo, kámo. No tak to jsme teda hodně v pohodě. To není problém. Tak ty jsme, jakože já jsem fakt spokojený s tím. Co děláš? To jsem teda úplně neplánoval, ale tak jo. Ale podívej se do kufru. Nic tam nemáš, škoda. Podívej se na motor, hele. Ale docela pohoda. OK. On je docela hezký motor, tak jedem dál. Tahle ta modrá barva, ještě s tou bílou, ta kombinace, prostě se mi to líbí to auto úplně. Prostě necháme. Jej. Trošku jsme to zničili, no to se opraví časem, ale to není až takové, ale úplně jsme jenom ťukli doznač. No dobrý, tak jsme to odřeli. Jakmile člověk fakt, já mám takovou zkušenost, že jakmile člověk trošku naťukne to auto, tak už to totálně se šrotuje. Za chvilku to určitě uvidíte. Tak, ej. Dobrý, ale pohoda. Pohodička. A jedem. Myslím, že už jsme blízko. Už to asi nebude moc daleko. Tak jo. A jdem. Aha. A opatrně tady. A vlevo. Hezky předjedem. A už vidím observatoř. Nebo jak se to jmenuje. Nebo hvězda. Ne. Řekl jsem to správně, ne? Hej. Já myslím, že jsem to řekl plus minus správně. Zaparkujeme si tu auto. Proč ne? Na co si parkovat s tím dobře, když to můžeme zaparkovat blbě, že jo? Ale zaparkovali jsme naprosto přesně, jak jsme mysleli. Ale tohle bude určitě Karlovo auto. On je tak trošku jakože ulítaný na tu růžovou a fialovou. To prostě, je to, on má trošku jedno takový menší tajemství. Teď se brzo dozvíte. Ne, kecám. Tak. Já myslím, že jdeme správně. No ne, asi když jdem podle navigačky. Aha. No. Jo. Nazdar, chlapi. Hej, Vito.
Šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. Ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady máš. To jsi vychytal? Nebudem se někoho řídit jen tak, přece. Asi by nebylo špatný si něco vzít do ruky. Fuck. Přebyj. Mohli jsme si trošku to nabít všechno. Nejdřív, ale nevadí. Pohoda, hele. Jsme na to vybavení. Takže pohoda. Nemáte moc šanci. Ty nebýt moc silný. No. Pohoda. Aha, tak ne, tak není to pohoda. Pojď si. Au. Tak to bylo trošku těsný. Doufám, že tady nepřijde někdo další, protože bych rád si nechal doplnit trošku života. Tak. Budem čekat, až se nám to doplní. Doplní se nám živote, doplní se nám. Ještě se nám doplní. Jo, dobrý, to nám stačí. Ale klobouk, tečí? To není náš, ne? To není náš, to je někoho z nich. Naboje. To se vždycky hodí. Co přebít? Tohle to je, čekej. Přebím si. Jo, přesně tak. A tady si přebím taky. OK. A já beru na to asi. Ale jo, to... To bude dobrý. Tak a teď... Tady je... Jo. Tak. Tohle bude trošičku možná problémový. Oho, aha, aha. Já radši... No jasný. Tak tohle jsme zvládli trošku dobře. Trošku dobře, jenom trošku dobře. Ne. Moc náboj už nemáme. Vystrž hlavu. No tak, nebo aspoň ruku, no. Hej. To jsem skoro už odhadl. No dobře. To si zrovna děláš srandu. Dobrý, já už jsem se lekl, že vyplýtováme zásobník a netrefíme ho a pak budu muset přebíjet zrovna, ale pohoda. Naštěstí se nám to jen tak tak povedlo. Hezky míříme. Pohoda, dva na jednou. Taký kombo. Taký kombíčko. Double kill. Tam je triple kill. Quadro kill. Patero kill. Aha. Přesně tak jsem to plánoval. Nesnažte se mi nikdo zkazit plány. To říkám. Cože, co to mlel? Ale tak to si mě trošku málem si mě trošku pokazil mé plány. To by asi neměl nikdo moc radost. Ha? Tak si počkáme zase, až se nám doplní život. Nikdo? Ale jo. No dobře. Fuck. To ne. Dobrý. Já jsem viděl ten granát. Ty krása, tak to nebylo. To bylo taky trošičku natěsno, ale pohoda. Však nikdo není? Oh, jak tady padá, jak ty krával, jak padá z těch schodů. Mi přijde posunutý ten zvuk. Ale to není jako, že by to bylo posunutý ve pohoda. Dobrý. Aha, no teď nemáme úplně moc. Se zůstáváme možná chvilku skrytý. Ale jo, no, moc nám neubývá zatím ten život. To není úplně dobrý. Radši si tady zkusíme vzít náboje nějaký jest. Oh, no tak to teda beru. Tam měl trošku zásobičku. Ne.
to si ze mě děláš srandu. Já to viděl, ale už jsem nestihl uskočit. Já jsem si říkal, že třeba to není moc tak blízko. Neříkej, kde jsme. Neříkej, že jsme zase někde. No to si ze mě děláš srandu, že jo? Nevadí. Stává se. Myslel jsem, že to dáme na poprvé, ale tak teda ne, no. Stává se. Ale byla to pěkně blbá chyba. Zbytečná naprosto. Naprosto zbytečná. Blokárnou hlavně. Ahoj. Blokárňáka musíme sejmout. Dobrý. Já nesnáším, když mě někdo sejme blokárnou. Jo, kdo by to měl rád taky, že jo. Au, no tak to bylo teda hezký. Hezky si sejmul ten strom. Ale teď ještě sejmul mě. Nemá to být, nemá tady ještě někdo. Co děláš? Ty si to rád asi děláš sám sobě pusou, co? I když to je spíš koleno. Kámo, ten to má dobrý. Tak to je zvláštní. Tuhle polohu neznám. Tak. Jo, tady máme dalšího dobrovolníka. Myslím, že vám dojdou náboje. Jeden je tuhej. Další je skoro tuhej. A další je ještě... Ještě víc skoro tuhej. No, tak teď málem jsem byl tuhej já, ale pohoda. No tak, já už nemůžu měřit vůbec. Musím si očistit podložku podveš. Klídek. No to si vychytal hrozně, no. To si hrozně vychytal tohle. Jsem si myslel, že když přijdeš z jiné strany, takže bude... Že mě to jakože... Ne, světlo, neblíkej. Pohoda. Ano. Ano. Ty krásy, kdyby měl někdo tam. Hele, pohoda, hele, tam toho jsme sejmuli asi. Maybe. Pohoda. Tentokrát to uděláme narychlo, nebudu se zdržovat. To jsem trošku spanikařil, ale pohoda. Au, pohoda. Ale jsem to nevychytal. Reloadni si asi ne, když máš... Když potřebuješ reloadnout, tak si reloadni. No tak to jsi teda fakt nenápadný. Ty kros, to si málem nevychytal, ale pohoda, vychytal. A já radši reloadnu, hele. Tak máme nabojů dost. A jakože to je správným čase nabít, je dost často hodně důležitý. Častokrát je to fakt jako klíčová. No já radši reloadnu klidně, ale jsme v pohodě úplně s nábojema, takže na co nereloadnout, že jo. Kokos? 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 Nožička? Oh. Nechtěl bych. No jasně, proč ne, hele. Teď by se nám ty granáty hodily, nevadí. Hele, planeta! Planeta! Jak se sejmu planety? Světlo. Oho, už není. To jsem mohl dát headshot. Oh, dal jsem. Ani na mě nehodil jeden granát, žádný. Ty kraso, tak to bylo špatné. To je debil! To je debil, ty. On se musí schovat tam? Za to? No, to jsem moc správně neschoval, takže spíš... On se spíš neschoval, než schoval. Ale víte, co mě štve? To sice pravděpodobně neví, nebo pravděpodobně, ne pravděpodobně, ale prostě to nevidíte, ale mám tady na zemi jednu krabici, už je to pohoda. A mě tam překážela na nohy a rušila to moji koncentraci. Koncentraci, cože? Nevadí, nevšímejte si toho radši. Teď budeme, co to? Teď budeme jako, odkaď? Teď budeme jako největší borci. Protože to uděláme magnumkou všechno. Aha. Jak mě mohl přes ten květinář sejmout? Tak teď se nám to úplně nedaří. Dobrý, hele. Takže, teďko naprostý soustředění. Zatím jsme chcípli kvůli samým karvinám a jestli vlezem sem, bude lepší krytí. Je to lepší krytí, no. Neříkejte, že ne. Protože je. No, tam ten trošku nevýhodě. To jsme teda nezvládli, jsem chtěl říct. Pohoda. Magnumka.
Pohoda. Pohoda. Jo, do srdce je to nejlepší, no. To je tak jako udatný, víš co. Než headshoty. No, tak co? To mi připomíná, nechci dát reklamu, ale četl jsem, že někdo měl v náprsní kapse mobil a ten ho zachránil, protože ho někdo střelil do srdce a ten mobil to zarazil. Ale nebudu jmenovat mobil, to byla reklama moc. Ty krása, to se mi trošku nepovedlo. No tak, kamo. Dobrý. No tak. To si ze mě děláš srandu. Tak teďkon teda ne. Pohoda. Dobrý, no. Já mám docela rád tu magnumku. Aspoň v mafii. Ona je docela dobrá, hele. Ty kráso. A navíc ona je dost silná, takže jako... Ale pro jistotu si to... Dáme trošku zásobičku tadyhle jenom. Voda. To je jenom pro jistotu, ale jinak bereme magnumku. No ale tadyhle to nebudeme moc šanci teda. Ale riskujeme to prostě já jenom tak jako, že víš co. Magnumka je sice... Tak to je docela riskantní, ale jakože pohoda zatím. Dobrý, a já radši reloadnu, protože teďkon by to bylo dost riskantní, už fakt. Oh, haha. A to jsme ho teda spíš do ramene, to by mohlo být i čistý průstřel, ale tak OK. Asi jsme to nějak dobře vychytali, no. Navíc ona je dost fakt silná, takže... No to mohlo... docela slušně prorazit. No, magnumka je prostě best. Teď bylo málem po nás, ale pohoda. Radši se skryju, protože teďkom to chce. Nejlepší, jak to drží nad hlavou, úplně tak jako prostě jsem prostě bodec, víš co. Hele, já to reloadnu možná. No i když my máme docela málo nábojů, ale dobrý no. Yes, magnumka, to jsem si přál. To jsem si přál k narozeninám. Kámo, tak ty jsi mě docela, no jasně, netrefit se, že jo. Oh, tak to bylo docela těsný. No těsný moc ne. Sejmul nás, ale jakože jsme přežili. Tak bych to řekl. No. Nevím, jestli máme reloadovat nebo ne. Teď s těma dvouma. Ale jakože teoreticky, bychom s tím mohli, pokud dobře sejmeme, tak bychom mohli i to zvládnout, takže se bychom nemuseli, no. No tak. Dobrý, hele. Toho nemám rád, toho týpka. Hej. To si ze mě děláš srandu. Dobře, tak já jdu první. Tak teď dělej. Dobrý, konečně se skryl normálně. To je tenhle, no. Cože? No, vždycky do toho zábradlí úplně, tak to bylo teda pěkně na nic. Nevadí. Jsme to hezky vyplýtvali. Au, au, au. Já jsem fakt kopal, dobrý. Tak to jsem trošku nezvládl. No dobrý. Moc mě překvapil, no. Tak to trošku člověka jakože vyruší, jo. Tak tam si musíme dávat pozor, opravdu. Já si akorát vezmu tady ty granáty. A jdeme. Přesně tak. Uloží se to? No to ne! Nevadí. Ach jo. Tohle mě naštvalo teda. Nevadí. Magnumka je stejně best. Na co se krejt? Aha, no dobře, tak asi radši jo. Au, jen tak tak. Tak teď ale rychle doplň si životy, protože teď bychom byli dost v háji. Aha, ne, odkaď! No to teda ne, kámo. To by mě docela zajímalo, odkaď to bylo. Ty krosa, už myslel, že tam někdo je, ale to byl ten Vito, právě. O, oh, dobrý. Fuck. Špatný.
žež. Au. Au. Tam je ta svině ještě. No tak, vystříž hlavu. Hej. No, no, kdo pak? No tak. Já se na to radši napiju. Why not? Jo, takhle ty jo. Prej, budu tě krejt po něm. Tak, to ti tomu moc ale nepomůže. No to jsme trošku nezvládli, ale pohoda. Magnumka je prostě bez, teď to teda nedáváme tak dobře jako předtím. Předtím mi to úplně dostávalo, jak to jsme to dávali. Teď mi to radši nebudu komentovat, no. Nevadí. Jo, tak to už jsme zvládli. A víte co, já zkusím. Brokárna. Ale reload. Tak teď si pojďte. Tady měl brokárnu, že jo? Jo. Munice. Počkej, tam někdo bude mít, myslím, že... Já jsem chtěl akorát reloadnout a... Tady jsem chtěl ještě tohle reloadnout. Ať si pozbíráme prostě munici, víš co? Ať máme víc nábojů. Tady myslím, že někdo bude. Hned, ne? Ne, není. OK. To až později. Cože? To si ze mě děláš srandu. No, jedna, právě že to je, tím jak je tam těžká obtížnost, tak jedna rána brokárnou rovná se smrt. No, nevadí, hele. Teď už to uděláme. Teď to uděláme prostě za smagnumkou. Ne, počkej, máme ještě. Jo, kámo. Co to bylo? Ne, tak žádný fail už teď nebudou. Protože já si beru asi jednu z mých nejoblíbenějších zbraní teďko. A tím je toto. Klasická pistol, kterou máme sice už od začátku, ale to nevadí. Ne! Pohoda. Je lepší, jak úplně běžel, teď úplně ze strany. Cože? To mě štve tam. To zábradlí mě tam úplně nejvíc štve, že ho nemůžu trefit pořádně. No tak. Classic Colt. Classic Colt. Pohoda. No tak, pojď sem. OK. Víte co, já to nechci dávat jenom s těma automatama. Ahoj. Takový mus, úplně jsme ho měli na mužce a já jsem musel úplně vedle. Úplně prostě bum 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 vedle. Nevadí. Ale v pohodě. Au, to bych docela nechtěl teda. Tohle mě úplně tady si říkám vždycky, že tam někdo je, ale ono to jen tak působí. Už tady jasný, kdo není. Tak teďkon ale zase budem reloadovat. Takže reload. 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 What? OK. Reload. No, teďkon to berem, ale... No. Jako to... Jakože... A magnumka prostě. Já mám celku, já nemám, jakože... Jo, mám preferovanou nějakou zbraň, ale jakože úplně... Ne, jakože... Různě, no, ale celku je asi pistole, normálně klasický pistole mám nejradši asi, no. To je takový, jakože... Nevím, no, mně to prostě přijde takový dobrý. Když se člověk trefí... Když se člověk trefí. Reload. Protože to je potřeba. My jsme to málem schytali až tak, že by bylo po nás. Teď jsme měli vážně štěstí. Příště nám štěstí přát tolik nemusí.
Jako tomuhle. Tomu tentokrát štěstí nepřálo. Tady se mi to nějak nelíbí. Ten roh se mi nějak, ty rohy se mi vždycky nelíbí, ale ono mi vždycky většinou se trošku jakože vystrčej. Ale občas se může stát i že ne, no. Dobrý. Ty krásu. Ou. Ou, ne, ne, ne. Teď jste mě už dostali, to prostě já úplně tam jakože s panikařem a prostě už to je fajn, takže teďkon už nebudeme nijak dělat žádný kraviny, aby jsme si nějak s nějakou určitou zbraní jenom prostě teď na mě jdeme už přímo. Teď na mě jdeme už tvrdě. Teď už mi došla trpělivost s váma. Až teď budete všichni padat na zem. Přede mnou. Jo, přesně tak. Kretén. Nezajímáte mě. Nezajímáš mě, vole. OK, pohoda. No, trošku jsme v háji, malinko, ale jen. Cože? Úplně jedním nábojem. Takže jsme se vlastně fakt jenom jedním nábojem. Možný to je, hele. To jako fakt už tady nikdo není? Au, někdo jo. Odkaď to? Tady. Ne, tady. Pohoda. Já nevím, že ještě někdo nahoře, ne? Ne? A co ten s blokárnou? To už jsme taky složili, jo, to jsme složili. Tak to je v pohodě. Jo, takže zase reloading. No nic. Je to důležitý udělat. Všechno. Dobrý. Tak teď na ně prostě jdu tímhle. Ať se to náboje. Tak. Teď už na vás kašlu totiž. Teď prostě... Já jsem vás chtěl udatně. Udatně. Jen tak pistolí, ale na to vám už kašlu. Tak, přesně tak. A co jsi čekal? Cože? On byl nesmrtelný skoro. Jo, ten s brokárnou, ten mě někdy asi určitě sejmul. Někdy asi určitě, no. I když po mně jde někdo s brokárnou, to nesnáším úplně nejvíc. A kdo by to měl rád, samozřejmě. To je taky fakt, no, je to pravda. Tak tohle to bylo svinský, totálně. Ale chápu, jak se ti líbila ta magnumka, jak jsi smyslel o nás. Ale viděli jste, kolik nám ubral jenom jednou střelou magnumky, no. Skoro nás tím sejmul úplně, no. Ale jakože žijem, no. Že bychom si vzali novou magnumku? Novou magnumku. Reload! Aha, to bude asi tím, že máme plný zásobník, tak to nejde. No, to bude tím. Tak tam spojí, to je zbytečný, ale. Chci reloadovat. Ale. Co pak to tu máme? No, tak to mohlo bolet. Příště, že si dali větší pozor. Nezajímáš mě. Pohoda. Pohoda, chill. Ještě někdo přijde, ne? To musíme tady rychle. Tak to bylo docela malé riskantní, protože jsem trošku špatně to, ale pohoda. A teď je rychle. Teď je důležitý. No, nemáme úplně tak nabito, jak jsem předpokládal. Ne, tak to bylo těsný docela. Dělej, musí se dobít. Ní sem půjde určitě někdo. To úplně vidím. A my nemáme úplně tolik nábojů, kolik by to bylo úplně perfektní. Budeme muset risknout, že... Dobrý. Snad. OK. Tam ještě někdo je určitě. Jsem si jistý. Pohoda? Ale hlubička! Už ne.
Oh, tak to bylo teda sebínsky jak nic. Teď se musí doplnit rychle životy, jinak budem v háji. Vše tady už jdou. Ne! Jsem to viděl málem jako slow motion, úplně prostě ta představa, jak to letí pomalu úplně ty a okej, nevadí. To není Max Spine tohle. Aha, hele, tak pohoda asi. Už se zbytečně kryjem. Ale kdo ví. No, hele, trošku jsme to nezvládali. Ale pohoda. A je, to dopadne, tyjo, už to vidím. Ale... To bych nechtěl. No to ne. Stává se. Myslím, že se to uložilo, protože to by bylo hodně špatný. Já na vás kašlu, já beru tohle. Si myslíte, jaký jste chytrý, co? Pohoda, hele. Tak co, je tam někdo ještě? Tam byl někdo schovaný, ne? Nevím, já jdu za sloup. Nic? Nic. Tohle za sloup. A tady máme společnost. A tam je ještě další společnost. Nic, nevadí. Pohoda? Druhá společnost? Vystřiž hlavu. Tak jsem to skoro myslel, no. Dobrý, pohoda. Aha, jo. Hej, další. Dělej. Co děláš zase? Vy to přemýšlej. On někdy nepřemýšlí. Kam asi tak bych se chtěl se nima schovat, no? Se schoval někdy úplně za něco jiného. Nevadí. Tak. No to jsem trošku nevychytal, ale aspoň, že jsem se trefil do něj. Teď ne, no. Hej. No. Já na tebe nebudu čekat. To jsme ho sejmuli jakože už úplně. Si nemyslím. Mi přijde A. Aha. Pohoda. Tak to bylo dost těsný, ale pohoda. No tak. Ne. Pohoda. Tak to bylo špatný, ale pohra. Ne! Tak to bylo špatný. Vystrč hlavu. Fú, kámo. Pohra. Teď už by mělo být po něm, si myslím, jakože to už jsem neměl moc šance. Ale tak Magrumka je teda silnější, abych pravdu řekl. Jsme si skoro mohli vzít Magnumku. Proč mě teďkon zvoní mobil? Já bych se na to měl podívat. Jej. Se časem potom. No jasně, položím si to na kabely, aby to přesně... Nevadí, hele. OK. Tak, hele. Tak kdo je další na řadě? Nikdo tu není, ale tady někdo bude určitě. Jo, tady. Hezký těsinem, no jasný. Cože? Aha, pohoda. Tak, OK. Skryjem se sem. Nikde nikdo. Ale tady se mi to úplně nelíbí. A, pohoda. Uloží se to, že jo? Jsi snad, jo? A hele, kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli vy to? Postarej se o mě a všechno ti odpustí?
Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sami. Věrnost je zvláštní věc, co vy to? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, vy to. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Jo, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, vy to. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, Joe. Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to! Dva? Hned! Ano, tak se to ani vád. Už jsem se lekl. Už jsem se lekl, co myslíš, Joe. Joe by nás zradil? To ne. Zatraceně, zapte někdo ty dva magory! Proč? Jeee! To je milý. Kde další? Tady. Au. No fakt jo, fakt ne. Fakt ne jo. Vážně si to myslíš, že za chvilku budeš říkat něco jiného. Ale já udělám... To s tebou jsem chtěl říct, ale ono se to trošku nepovedlo, nevadí. Nevím teda teď, jak jsme toto, to jsme trošku nevyšitěli, ale pohoda. Okej, okej. Why not? Tomu se říká plýtvání nábojema, nevadí. Hele! Dobrý. Tohle není úplně nejlepší krytí, nevadí. Zatraceně, zapte někdo ty dva magory! Tady máme. Já nikdy nevím... Tohle vůbec já nechápu, on se tam vždycky nějak dostane zázračně. Nějak se tam zázračně objeví a já ho vždycky nějak jakože... Nepřehlínu prostě. To jsme trošku nevychytali, ale pohoda. To bych chtěl možná jinou zbraň, no. Ne! Co to dělal? Nevadí. Dělej náboj, životy. Teď tady bude. Cože? Já už nevím, kam se dívá teďkon. To by měl vylítnout, no tam až tady. Fuck. Ty debile, nemáš šanci. Proč? Je všechny zabít. Tam je. Ne. Tady. To je kretén. Už se těším, až si popnu do tvojí mrtvoli. Tak zabijete. Ne, to je fakt haj tohle. Pomoc. No tak raně. Jsou jen dva. Oh. Tohle jsem si nevšim. Why not? Fakt. Tohle je dobrý místo na krytí. Lepší než mezi těma sedačkama, co? Tak kdo tohle? Už je on? Hej, Joe, jsem se tě lekl. Využijem naše kamarád. A my nemáme granáty, to je špatné. Nevadí. Jen tak, aby to bylo takový elegantnější. Ano. Why not? Vypálíme ho. Už nemáme čím, nevadí. Pořádně. Kde seš? Kde je ta svině? Co přesně si myslíš, že dělá, hele? Hele, Joe, nejdem rovnou za ním. On se chová zvláštně. On se chová zvláštně.
Tady tam. No tak, to si za mě děláš srandu. Nebereme ho magnumkou. To bych nechtěl. Oh, tak teď to bylo docela těsný. Bereme magnumku. Takhle to nejde. No tak. No jasně. Byl to on, že jo? Asi jo. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zemi. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. Jo. Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi došlo? Ale pokladna. To asi nemůžeme, co? Proč nemůžeme sprintovat? Nevadí, jdeme. Jdeme. No, na co čekáš? Tak, OK. O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. Ano, a tím končí příběh hry Mafie 2. Přesně tak. Já vám děkuji za sledování této série. Pokud se vám toto video líbilo a tato série líbila, odhodnojte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeepers.cz, tak dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit u dalších videí. Teoreticky bychom se mohli podívat na titulky nebo spočítat, kolik Čechů tam na tom dělalo. Hele, střih videa. Ale to, jako, to není už tak to. Každopádně, ten konec. K tomu bych chtěl ještě pár věcí taky říct. Ten konec vždycky, jakoby, že tam není úplně tak jako 100% jistý, co jakože by se tam stalo. Dost lidí říká, že v Mafii Trojce by mohlo být pokračování, že bychom se dozvěděli, co se stalo s Joe'em. Jako vyplývá z toho nejvíc asi, že by se ho zbavili. Ale přijde mi to takový... Nevím, no já jsem si vždycky na konci to říkal, že by to chtělo aspoň jakoby ukončit, aby tam bylo vidět, co se s ním stane. Nebo že to ukončení by mělo být spíš takový jakože uzavřený přímo, prostě, že si třeba, že si s Joe'em zajdou někam, nevím kam, a prostě chill, pohoda, konec, hotovo. Ale nevím, no prostě... Třeba to chtějí nějak navázat na to ve trojce, nebo nevím, to se všechno uvidí. Každopádně mě to fakt zajímá, jestli ve trojce se bude pokračovat v tom nebo ne, ale je podle mě spíš pravděpodobnější, že bude prostě úplně nový příběh a úplně nová postava všechno a mohlo by to být prostě v nějakých třeba 70. letech nebo tak, jako. To by mohlo být taky zajímavý. Každopádně, Mafia 2 je podle mě, já myslím, že určitě jedna z nejlepších her. Když se nepletu, tak i v nějakém roce, k
který to vyšlo, teď nevím, co to je za rok. 29, 2010, něco takového. Tak myslím, že to bylo hodnocení jako nejlepší hra toho roku. Myslím, že to byl rok 2009. Možná, že se pletu, teď se nejsem jistý. Ale jo, to bude asi tak rok 2009. Tipuju to na to. A to by znamenalo, že můžeme dopočítat, kdyby plus minus mohla být trojka. Ale může to být samozřejmě úplně jiný. Ale když vezmeme v potaz, že jednička je z roku 2002 a dvojka je z roku 2009, to by znamenalo, že mezi tím je 7 let. Tak to by nám vycházel rok 2016. To je dobrý. Hej, cože? Tam bylo nějaký poděkování manželkám a přítelkyním, nebo co? To je dobrý, tyjo. Na památku Vladimíra Nečase, super. Vydala společnost 2K Games, 2K Czech, 2K Games, je divize 2K, publikána značka Take-Two Company, a tak dále, a tak dále, a tak dále. A pak je tu spousta dalších lidí, kteří se na tom podíleli, kteří s tím vypomáhali a kteří tadyhle na tom ještě něco udělali a pak, kteří jim tam uklízeli záchody a já nevím co, všechno prostě. Všechno. Je tam plno amníků i, ale je tam fakt hodně Čechů. Ještě aby ne. A díky tomu vlastně tam, že to je částečně česká hra, tak díky tomu tam je i český dubbing, protože si myslím, že jinak by tam nebyl, nebo ne, ale no prostě, kdyby to byla jenom 100% americká hra, tak prostě by tam určitě český dubbing nebyl. Ale já to nebudu prodlužovat a budu se na vás těšit u dalších videí. Místo Mafie 2, co budu natáčet, si ještě nejsem jistý, protože já bych tam to neměl moc říkat, ale tak teoreticky jo, protože dnes, nebudu říkat datum, ale pro představu, dnes, kdy natáčím toto video, tak to v tento den uploadu první díl té prvé Mafie 2, přesně tak. Tak si spočítejte, kdy jsem to asi tak mohl nahrávat. No trošku dopředu to mám natočený, ale tak nevadí. Takže nevím, co bude do té doby. A uvidíme potom, každopádně, potom se to prostě nějak udělá. Potom si říkám, že by se mohlo třeba nějaký DLCčko do Mafie 2 možná natáčet, anebo třeba bude do té doby už GTA 5. Možná je už v době, kdy se na tohle video díváte. To já nevím. Ale počítám, že to je, že v době, kdy vidíte tohle video, je nějak začátek února, myslím, že 2014 samozřejmě. Tak jo, ale já se s vámi rozloučím tedy opravdu a budu se na vás těšit u dalších videí, takže se loučím a... Jo, bublinky, no. Okay. Takže se s vámi ale opravdu loučím a čau.